Dzień dobry, hit. Zawodnicy na miejsca. I sprawdzę sobie. Pozor! Chodźcie po razy, na poprawę. Kocik nám do kadě, jde nám do kadě, odměny jsou perfektní. Uvidíme, co vzadu, jestli si Simonky poberou po pravě. Já myslím, že ta mašina dožene určitě. Ona nám jde. Uvidíme, co tím holky vzadu udělají. A je to dole, já myslím, že holky budou spokojené. 20, 60, 20, 43.